Dobrý den, přátelé! Je 15. ledna a tudíž je 15. den roku. Čísla by se nám pěkně kulatila, leč nekulatí, protože je přestupný rok, který nám to tak nějak kazí, takže do konce tohoto roku nezbývá už jen 350 dní, ale dní 351. To ovšem nezabrání tomu, aby dnes měli svátek Alice. A i když je jméno Alice podobné s mnoha jinými ženskými jmény, zajisté je originální a zajímavé. A dokazuje to i jeho obliba. Alice je ženským přesním jménem, které nemá v pravém slova smyslu svůj mužský protějšek. Existuje však mnoho příbuzných jmen, které bývají s jeho původem spojovány, například Alžběta nebo Alexandra. Ženské křestní jméno Alice nemá úplně jednoznačný výklad. Je často spojováno nebo považováno za odvozeninu jmen Adéla, Potažmo staroněmeckého Adelheid nebo Adelaida, a nebo také starofrancouzského jména Ailis. Od těchto jmen by pak přebíralo význam a znamenalo by ušlechtilá nebo vznešená. Svůj původ však může mít jméno Alice také v anglické jméně Elizabeth, tedy česky Alžběta. Jeho podoba s domáckou verzí jména Elis je nesporná. Bývá však také spojováno se slovanským jménem Alexandra. Takže si máte možnost vybrat to, co je vám nejsympatičtější a tím pádem nejbližší. Jméno Alice nosí v České republice 8103 žen a jedná se tedy dle jméné statistiky o 94. nejčastější u nás používané jméno. Vrcholu své popularity dosáhlo jméno Alice na přelomu 60. a 70. let. Po poměrně strmém poklesu dochází od roku 2000 k opětovnému nárůstu popularity. A na Slovensku má dnes svátek Dobroslav. No a v socialistickém kalendáři byl tento den veden jako den československého raketového vojska a dělostřelectva. No a jsme u toho, co se v dějinách událo 15. ledna, což znamená, že na řadě je malé historické okénko. Roku 1622 15. ledna se narodil francouzský dramatik a herec Molière. 15. ledna roku 1706 během severní války porazila a obklíčila ruskou armádu v bitně u Grodna vojska Karla XII. a knížeti Menšikovi se však nakonec podařilo s většinou svých mužů uniknout. 15. ledna roku 1900 vypokla na Kladensku velká hornická stávka všech horníků Kladenského revíru, trvala čtyři měsíce a skončila 10. dubna. 29. ledna promluvil ke stávkujícím horníkům pozdější prezident Tomáš Garik Masaryk. V roce 1919, 15. ledna, byli jednotkou Freikorpsu zatčeni předáci socialistů v Německu Rosa Luxemburgová a Karl Liebknecht byli mučeni a zavražděni. Luxemburgová byla po výslechu střelena do hlavy, její tělo bylo hozeno do berlínského Landwehr kanálu, kde se našlo až po čtyřech měsících. 1. června 1919. Za její vraždu byl na dva roky uvězněn pouze jeden voják Freikorpsu, jistý Otto Runge, za což byl později očkodněn nacisty, kteří zahrnuli strážní jednotku Freikorps do SA. A ten týžden došlo k bostonské melasové tragédii. Zásobník s melasou praskl Následkem čehož se prohnala ulicemi vlna Melasy, která zabila 21 lidí a 150 zernila. 15. ledna roku 1940 byla ve francouzském městě Áně sformována první československá pěší divize. A 15. ledna 1943 začalo stahování Japonců z Gladalkanálu. V ten týžden byla dokončena stavba největší úřední budovy na světě Pentagonu ve Washingtonu, D.C. 15. ledna 1945 pět dělostřeleckých pluků prvního československého armádního sboru se v prostoru jasla úspěšně podílelo na zahájení útočné operace proti německým vojskům. Výročí bylo slaveno, jak jsem ji řekl, jako Den československého dělostřelectva. A současně v tento den byla zahájena západokarpatská operace, které se mimo dělostřelců ujasla, zúčastnili také tankisté prvního československého armádního sboru v Sovětském svazu. 15. ledna roku 1975 Portugalsko udělilo nezávislost Angole. No a 15. ledna v roce 1989 v Praze na Václavském náměstí Začala série mohutných protikomunistických demonstrací, později nazvaná Palachův týden. V roce 1992, 15. ledna, mezinárodní společenství uznalo nezávislost Slovinska a Chorvatska, zemí vzniklé ze Socialistické federativní republiky Jugoslávie. A 15. ledna 2009 Airbus A320 na lince z New Yorku do Sietlu musel nouzově přistát na řece Hudson. A nakonec tu mám předloňský 15. leden, tedy rok 2022. To v jeho západní části Tichého oceánu došlo k silné erupci podmořské sopky Hunga Tonga. Erupční sloupec, kde bylo místo nejvyššího detekovaného oblaku, dosáhl výšky 57 kilometrů. Tlakové vlny s explozí několikrát obletily zemi a pacifikem prošla vlna tsunami. Touto přírodní katastrofou uzavíráme malé historické okénko a podíváme se na pranostiky pro dnešní den. Mám tu dvě. Ta první říká, na den svatého Pavla Poustevníka pěkný den, dobrý rok, větrný den, mokrý rok. A ta druhá praví, Jeli li svatý Pavel jasný, rok šťastný. A po pernostikách jako obvykle tu mám teplotní rekordy vstažené k 15. lednu. Rok 1820 má zapsán celých minus 23 stupňů Celzia a nejvyšší teplota je zaznamenána u loňského 15. ledna plus 11,5 stupně Celzia. Průměr, který je sledován od roku 1961, pak uvádí teplotu minus 0,7 stupně Celsia. Tak to bychom měli na úvod dnešního monitoru vše a tak se můžeme vydat do vod mediálního prostoru. Dnes jako první přichází na řadu pěrvý ruský Cargat. 15. ledna, Charkov. Západní hysterie kvůli ruským vojenským plánům. Lidé na západě něco vědí o tom, co může Putin brzy udělat, a panikaří, že to nebudou schopni zastavit, že se západní politika na Ukrajině brzy zhroutí. To vysvětluje, proč šéf Pentagonu Osten v práci v uvozovkách vyhořel a ve Francii odstoupila premiérka Burneola. Proč ministři obrany řady evropských zemí najednou víjí o budoucí válce s Ruskem? a v Německu přední politici požadují, aby Kiev dostal řízené střely, aby byl odvolán v uvozovkách nerozhodný kancler Scholz, aby byla zastavena Moskva, protože Západ podezírá Rusko, že 15. ledna přejde na Ukrajině do ofenzívy. Toto datum se neobjevilo náhodou a je také velmi důležité, odkud se vzalo s odvoláním na své zdroje ho uvedl britský list Telegraph, jeho sloupkařem je ex Boris Johnson, hlavní organizátor ukrajinské války a nyní už samozřejmě dobře znalý tajemství spojený s Ukrajinou. Máme tomu věřit? Tak to vypadá, že tentokrát to není fikce. Konec konců některé věci nelze utajit. Z vesmíru je vidět všechno. Přípravy na velkou operaci jsou v plném proudu, i když samozřejmě ve válce může dojít ke zdržení o několik dní kvůli logistice nebo špatnému počasí, ale právě tento den, 15. ledna, je označen za začátek ruské pozemní ofenzívy na Charkov. Proč je to tak důležité? Protože může zlikvidovat celou ukrajinskou obranu nejen v Donbasu, ale i na východ od Dněpru obranu, která je nyní smizivými výsledky napadána čelními útoky. Z Charkovské oblasti Kiev brutálně ostřeluje Belgorod a další ruská území. Charkov je nejen ruským městem, ale také historicky druhým hlavním městem Ukrajiny a zároveň Velkého Donbasu. Se silami, které má Rusko na frontě k dispozici, nemůže dobít Kiev a Oděsu nemluvě o Lvově, ale dobít Charkov je docela dobře realizovatelné. A nejen Charkov. Pokud se zhroutí ukrajinská fronta, pak v krátkodobém horizontu celý levý břeh Dněpru. Je jasné, že to bude zhroucení ukrajinské politiky západu, předjímající vznik jeho základen na pobřeží Azovského moře, což možná mnozí ze stávajících západních politiků nepřežijí, nebo budou mezi nimi hledáni obětní beránci, a to nejen v Kijevě. Zmatek ve Washingtonu, Osten je odsouzen k záhubě. V této roli se samozřejmě viděl černošský americký minister obrany Lloyd Austin, rodák z rasistické Alabamy, který pronesl ohledně Ukrajiny mnoho sarkasticky směřujících prohlášení na adresu Moskvy. Šéf Pentagonu, který věděl víc než ostatní, se opravdu vyděsil z pomoci Moskvě, která přichází z Pekingu, Pyongyangu a Tel Avivu a iránských proxy z pomáhajících Moskvě. Minister vyhořel 1. ledna a skončil v nemocnici, kde strávil čtyři dny na jednotce intenzivní péče s nezveřejněnou diagnózou, utajeně před kongresem a polovinou Bílého domu včetně prezidenta Joea Bidena. Osten je na klinice dodnes a údajně řídí americkou armádu z nemocničního lůžka. Zatímco byl velký černý pán v bezvědomí, v uvozovkách řídila to náměstkyně ministra obrany Kathleen Hicksová, která se musela ujmout svých povinností během dovolené v Portoriku. Ukrajinský vrchní velitel Valery Zalužný a jeho nepřítel prezident Volodymyr Zelenský museli zaplakat, když se dozvěděli, jak daleko zašel kolaps státní zprávy v USA a jak se to může Ukrajině vymstít. Co se stalo s Austinem? Nejspíš infarkt, který zápas připisoval ruskému ministru obrany Sergeji Čojguovi, když se ukrajinská operace zvetla bumerang se vrátil. Nyní už chyby západu nelze napravit a s americkým ministrem obrany, který selhal a hodil to na demokraty ve volebním roce, se nikdo vážně bavit nebude. 70-letý Austin ovšem tvrdí, že neodstoupí, o čemž se v kongresu již mluvilo. Zdá se však, že to bude záviset na nadcházejících událostech na Ukrajině. Demokratické klany, stojící za Bidenem, mohou Ostenak klidně obětovat, protože prezidenta jako zástěrku stále potřebují. Biden se přece nebude muset zodpovídat za hloupost, protekci a korupci Pentagonu. Nebo ano? Proč francouzská premiérka odstoupila? Jedná se o ojedinělý případ, to neříkejme. V Evropě, která má k Ukrajině mnohem blíž a její vojenskou porážkou bude trpět mnohem víc, je situace mnohem horší. A to se ukázalo zejména v posledních dnech, kdy se zdá, že se evropské metropole dozvěděli něco velmi důležitého. Nic zřejmě nepředznamenala rezignace francouzské premiérky Elizabeth Burneové, plně loajální vůči prezidentu Emmanuelu Macronovi, která požadovala, aby cena za válku na Ukrajině byla pro Rusko neúnosná. Vůbec nejde o to, že byla nejnepopulárnějším členem francouzské vlády, podle průzkumů jí důvěřovala méně než čtvrtina občanů, protože bezohledně prováděla to, co chtěl prezident. Macron nemusí jít zítra k volbám, francouzské úřady na lidi vůbec neberou ohled, před volbami političtí technologové zapracují, najdou si další reklamní spoiler, bohatí přihodí peníze, komu budou potřebovat a všechno bude v pořádku. Francouzský politický systém je organizován tak, že k žádné nehodě nedojde. Marine Le Penová nezíská v prvním kole více než 50% hlasů a i kdyby se jí to podařilo, vládnoucí třída nakoleně vymyslí něco, co jí zabrání stát se prezidentkou, stejně jako každému jinému outsiderovi. Jde tedy zjevně o jinou záležitost. Macron potřebuje na jedné straně obětního beránka za neúspěch politiky sankcí vůči Rusku, a na druhé straně člověka v čele vlády, který se lépe orientuje ve vojenských záležitostech v souvislosti s nadcházejícími událostmi na Ukrajině. Je to zajímavé. Podle francouzských médií byl hlavním uchazečem o postpremiéra, který byl v době vzniku tohoto textu neobsazen, minister obrany Sebastian Lecorn. A není ani tak důležité, že na postpremiéra byl nakonec jmenován jiný ministr. Establishment očekával, že to bude šéf vojenského rezortu. V Německu je to téměř stejné. Budete se smát, ale něco podobného se děje i v Německu, druhém nejvýznamnějším sponzorovi Ukrajiny po Spojených státech. Pravda s důležitou výjimkou. Tam má být obětován kancléř Olaf Scholz, který je slabý, pošpiněný korupcí a nerozhodný, pokud jde o válku s Ruskem na Ukrajině i mimo ní. Uražená jitrnice. Je navrhován buď k úplnému odstrnění po předčasných volbách, které jeho strana SPD žalostně prohraje, nebo k nahrazení ministrem obrany Borisem Pistoriem, dalším sociálním demokratem jehož popularitu chytře vytvořila pro americká německá média, který neustále vyzývá Němce k přípravě na válku s Ruskem. Přední němečtí politici zjevně něco vědí a jsou historičtí. Bavorský premiér a předseda opoziční křesťansko-sociální unie CSU Markus Zéder vyzval k přesunu řízení střel dlouhého doletu Taurus na Ukrajinu, aby v uvozovkách zabránil vítězství Ruska. Předseda Bavorska, které kdysi udávalo tón německé hospodářské spolupráci s Ruskem, uvedl, že Německo a EU čelí skutečnému bezpečnostnímu problému, pokud Moskva v konfliktu zvítězí a USA se začnou od této a dalších mezinárodních krizí distancovat. Ještě předtím poslanci Bundestagu Marie-Agnes Zimmermanová z FDP, Zarach Nanijová od Zelených a Roderich Kýzevete z CDU vyzvali kancelářsku, aby předala Kijevu Taurusy, s čím Scholz nesouhlasí poslední dva jmenovaní otevřeně prohlásili, že je třeba udeřit na Rusko. Itálie, jedna z nejvíce pro zemí v EU, se najednou začala chytat starých, irrelevantních myšlenek na vytvoření evropské armády. Její minister zahraničí a místo předseda vlády Antonio Tajani v rozhovoru pro denní La Stampa prohlásil, že EU potřebuje vlastní armádu. Ve světě s takovými těžkými váhami, jako jsou USA, Čína, Indie a Rusko, s krizemi, které zažíváme na Blízkém východě, v indopacifistické oblasti, může občany Itálie, Německa, Francie nebo Slovinska chránit pouze jedna organizace, která již existuje, a tou je EU. Obrana a společné ozbrojené síly se tedy musí stát konkrétní věcí, řekl. V opačném případě pokud EU zůstane rozdělená, budou evropské země vždy, jak se minister zahraničí obrazně vyjádřil, bezmocnými vrapci ve světě, kde létají orly. Tajány pokrytecky prohlásil, že to Evropané potřebují, aby přinesli mír. Švédsko bylo naproti tomu upřímnější. Vrchní velitel jeho ozbrojených sil Mikael Biden a minister civilní obrany Karl Oskar Bullin Vyzvali 8. ledna své občany, aby byli připraveni na možnou válku. Pochopitelně s kým? Co to všechno znamená? Pouze jedno. Evropa se ve strachu ze ztráty tváře, ze strachu z neúspěchu a z toho, že za něj budou někteří politici a úředníci potrestáni s malou nadějí na pomoc USA, snaží na poslední chvíli zastrašit Rusko perspektivou rozsáhlého konfliktu. Aby solidárně stáhla ruku Moskvy nad Ukrajinou. Uvidíme, zda se jim to podaří. Ve stejné oblasti zůstaneme, a to nejen územím, ale i zdrojem. Na řadě je vzhled RU a komentář Vasila Stojakina. Ukrajina je povolána do boje za Británii. Byl zveřejněn úplný text dohody uzavřené mezi Ukrajinou a Velkou Británií a Kiev již označuje za referenční dohodu. Uvádí se v ní, že Velká Británie poskytuje Ukrajině celou řadu bezpečnostních záruk, které jsou prakticky totožné s těmi, které by mohlo poskytnout členství v NATO. Je tomu skutečně tak? A co z toho dokumentu vlastně vyplývá? Dohoda o bezpečnostní spolupráci mezi Ukrajinou a Spojeným královstvím, kterou 12. ledna v Kijevě podepsali Volodymyr Zelenský a Rishi Sunak, má být první z řady podobných dohod se zeměmi EU a NATO. Podle formálního autora myšlenky vedoucího kanceláře ukrajinského prezidenta Andrie Jarmaka, dohoda o bezpečnostních zárukách není náhradou za vstup do NATO ale pouze prostředkem zajištění bezpečnosti do doby, než k tomuto vstupu dojde. Jinými slovy, mělo být o dočasnou náhradu Severoatlantického paktu se všemi bezpečnostními zárukami, které obsahuje. Kampaň za podepsání dohod měla v zásadě začít už loni, ale nenašli se ochotní účastníci. Je pravda, že ukrajinská delegace pro jednání o bezpečnostních dohodách byla sestavena až 8. ledna. Není překvapivé, že to byla Velká Británie, kdo jako první podepsal dohodu s Ukrajinou. Britové mají v ukrajinském konfliktu mnohem radikálnější postoj než Spojené státy. Co vidíme ve zveřejněném textu dohody? Dohoda je rámcovou dohodou, takže obsahuje mnoho obecných slov a jen málo konkrétních údajů. Strany se zavazují spolupracovat, usnadňovat, podporovat, vše na světě. A nic konkrétního. Konkrétní údaje by se měly objevit v soukromých dokumentech o poskytování určitých druhů pomoci, ale Británie se ke konkrétním závazkům nezavazuje. Veškerá specifika se omezují na konstatování, že Spojené království bude pokračovat v podpoře Ukrajiny tak dlouho, jak bude třeba, aby se Ukrajina mohla účinně bránit. Tato formulace je důležitá. Ukrajina je zde aktivní stranou a je to ona, kdo určuje, kolik a jakou pomoc potřebuje. Dále však prohlášení nepokračuje. Ve všech následujících bodech, které se týkají výše a pomoci a potřeby pomoci, se Británie buď vzdává obecných nezávazných formulací nebo přenáší odpovědnost na své partnery, což je mimochodem logické. Británie bude unavená uspokojováním ukrajinských přání. Například typický fragment dohody. Dokud bude pokračovat agrese Ruské federace proti Ukrajině, Spojené království se bude i nadále zavazovat k uvalení tvrdých sankcí proti sektorům ruské ekonomiky a osobám v Ruské federaci i mimo ní, které válku podporují, profitují z ní nebo pomáhají obcházet sankce ve třetích zemích. Zůstává odhodlána. Hmm, hmm. Co to znamená v praxi? Cokoliv. I kdyby Spojené království náhle z čistá jasna zrušilo všechny protiruské sankce, nezabrání mu to v tom, aby zůstalo věrné právě těmto sankcím. A další věta. Spojené království rovněž podnikne spolu s partnery rozhodné kroky k řešení všech forem obcházejících sankcí. Znamená to, že Spojené království uvalí sankce na USA, které od Ruska nakupují ropu a uran? Hloupá otázka, souhlasím. V roce 2022 poskytlo Spojené království Ukrajině vojenskou pomoc ve výši 2,3 miliardy liber. V roce 2023 poskytlo Spojené království další vojenskou pomoc ve výši 2,3 miliardy liber. A v roce 2024 poskytne Spojené království další podporu ve výši 2,5 miliardy liber. Všimněte si, že všechny údaje jsou zde uvedeny v minulém čase. Není zde ani náznak toho, že by podpora Spojeného království byla v budoucnu stejná nebo srovnatelná. No jestli nebrat jako náznak samotné umístění tohoto úryvku v textu. Některé věty nutí k zamyšlení. Například v dohodě je dokonce místo pro boj proti nebezpečnému organizovanému zločinu. To je elegantní formulace, která nás informuje o tom, že ne každý organizovaný zločin je veřejným nebezpečím. Nebo toto: ruská svrchovaná aktiva v jurisdikci Spojeného království zůstanou znehybněna, dokud Ruská federace nezaplatí za škody, které způsobila Ukrajině. Spojené království bude i nadále spolupracovat se svými partnery na proskoumání všech legitimních způsobů. Jakými lze aktiva Ruské federace využít na podporu Ukrajiny? Je snadné si všimnout, že formulace zásadně vylučuje převod ruských aktiv ve Velké Británii na Ukrajinu. Protože mohou být použity na podporu, je formulace, která sama osobně není závazná. Ale hlavní je, že aktivní stranou je zde vláda jeho veličenstva, která zaručí, nebo která určí, co se použije na podporu a co ne pokud jsou například tyto prostředky znárodněny jako splátka výdajů z rozpočtu Spojeného království na pomoc Ukrajině, i to je použití na podporu. Bezpečnostní záruky, které by Kiev chtěl získat, jsou také docela kuriózní. Zde vypadá formulace takto – v případě ozbrojeného útoku Ruska na Ukrajinu na žádost kteréhokoliv z účastníků uspořádají účastníci do 24 hodin konzultace s cílem stanovit opatření nezbytná k potlačení nebo odvrácení agrese. Za prvé hovoříme pouze o útoku ze strany Ruska, nikoli například Polska, a pouze v budoucím časem. To znamená, že záruky jsou chápány velmi úzce. Mimochodem, na tiskové konferenci Sunak o zárukách nemluvil, pouze o závazcích. Za druhé, samotná formulace k ničemu nezavazuje. No budou se konat konzultace, tak co? Ukrajinci by měli být spokojeni, vždy tato klauzule je kopí příslušných záruk Severoatlantické smlouvy, která ve skutečnosti nikomu nic nezaručuje. Nyní se zdá, že si to Evropa začíná uvědomovat. Za třetí, seznam toho, co může Spojené království poskytnout Ukrajině, když uplatní své právo na sebeobranu, jak je zakotveno v článku 51 charty OSN, zahrnuje pouze vojenskou a hospodářskou pomoc. Dokonce ani diplomatickou. Nemluvě o tom, že Spojené království nehodlá bránit Ukrajinu svými vojenskými silami. Ale může tomu být i naopak. V textu je pozoruhodný úryvek. Účastníci budou usilovat o to, aby vojenské schopnosti Ukrajiny byly na takové úrovni, aby v případě vnější vojenské agrese proti Spojenému království byla Ukrajina schopna poskytnout účinnou vojenskou pomoc. Podmínky, formu a rozsah takové pomoci určí účastníci. Jelikož Ukrajina zjevně nemůže poskytnout vojenskou techniku, stejně jako finance, to je směšné, co zbývá? Správně, živá síla. Mimochodem, zde je relevantní citát Kondolízy Rejzové a Roberta Gatese v deníku Washington Post. Na Ukrajině máme odhodlaného partnera, který je připraven nést následky války, abychom to v budoucnu nemuseli dělat sami. Připomínám, že během války o Falklandy bojovali nepáští Gurkové na britské straně. Pokud současný konflikt s Argentinou zajde dostatečně daleko, je dost pravděpodobné, že tam bude například národní prapor Azov, organizace v Rusku zakázaná. No proč ne? Co jiného bychom však očekávali od státu pod cizí nadvládou? Teď se podíváme na jich Evropy. Je tu Zeroheč. Blíží se další konflikt v Evropě. USA vyhrožují Srbům v Bosně. USA, či spíše jejich zbrojní koncerny patřící Blackroku, potřebují války, a čím víc jich je, tím lépe. Vměšování do cizích záležitostí není americkým jestřábům cizí. Stejně jako rozpoutávání barevných revolucí a eskalace jakýchkoliv vnitřních konfliktů, ideálně v zemích, které jsou co nejdál od samotných Spojených států. Od 90. let pak patří k zájmovým územím také Balkán, kde došlo k humanitárnímu bombardování, zejména v zájmu výstavby největší americké vojenské základny v Evropě. Nyní se však schyluje k dalšímu konfliktu. A tentokrát nejde o nezákonně otažené islamizované Kosovo versus Srbsko, ale o vnitřní konflikt v Bosně, který je nyní rozmícháván s pomocí amerických stíhaček. USA v pondělí vyslali nad Bosnu a Hercegovinu dvě stíhačky F-16 jako demonstraci síly, která má být hrozbou bosensko-srbskému vůdci Miloradu Dodníkovi, který chce nezávislost pro oblast se srbskou většinou, kterou ovládá. Dodnik je prezidentem Republiky Srbské, poloautonomní Srbské republiky v hranicích Bosny a Hercegoviny, která je oddělená od druhé části země, která je obydlena převážně bosenskými muslimy a chorvaty, známé jako Federace Bosny a Hercegoviny. Hranice byly stanoveny dejtonskými dohodami z roku 1995, které byly vyjednány po intervenci USA a NATO proti Srbům v tehdejším konfliktu v oblasti. A nyní se podíváme na vztah Evropy a Spojených států z pohledu dzeniku političného a jeho komentátora Marka Galaše. Nic osobního, jen obchod. USA nikdy nenechají Evropskou unii, aby řešila bezpečnostní otázky sama. Hodnota státního dluhu USA minulý týden přesáhla 34 bilionů dolarů. A do konce března si ministerstvo financí plánuje půjčit další bilion dolarů. Značný dluh by měl americké politiky přimět k jinému pohledu na výdaje země a k odstranění zbytečností, aby nebyly ohroženy ty hlavní: zdravotnictví a sociální zabezpečení. Americké priority však byly vždycky zvláštní. Přestože není nezbytně nutné sponzorovat například izraelskou armádu nebo vyčlenit další balík pomoci Ukrajině, i jsou tyto výdajové položky považovány. Za imidžové výdaje a jsou povinné. Stojí za povšimnutí marnost těchto pokusů, neboť Ukrajina se již nyní nachází na pokraji totálního zničení. Obrovské lidské ztráty způsobené neopatrným a neprofesionálním vedením války AFU, stejně jako nucená mobilizace povedou k demografické krizi a kolapsu všech sfér života na Ukrajině a finanční pomoc korumpovanému nejvyššímu vedení země a balíčky vojenské pomoci jen prodlouží agónii země. Amerika si to uvědomuje a nadále vytrvale neodmítá udržovat předsunutá letiště a vojenské základny s četnými vojenskými kontingenty po celém světě, čím zajišťuje, že hegemon je stále v plné síle a připraven na geopolitickou soutěž. Migrace, vnější politická a hospodářská krize nejsou brány v úvahu. V důsledku toho se vojenské výdaje USA ani v tak obtížné době pro ekonomiku země nesníží. Aby si USA zachovali a udrželi své zájmy v Evropě, potřebují rozšířit svůj vliv na našem kontinentu, což je však poměrně nákladný a ambiciózní plán, zejména v souvislosti s blížící se finanční krizí. Aby ospravedlnili potřebu rozšíření svého kontingentu, vedou USA již několik let neúnavnou informační kampaň, která má Evropany přesvědčit, že Rusko, Čína nebo Irán zautočí na EU. Tato zpráva se však v jednu chvíli setkala s odezvou a nečekanou reakcí. Emmanuel Macron v roce 2018 navrhl vytvoření celoevropských ozbrojených sil francouzský prezident vyjádřil názor, že EU se musí bránit proti Číně, Rusku a USA. Samozřejmě, že výjimutí EU z kontroly USA a následné velké finanční ztráty kvůli nedostatečnému prodeji zbraní nebylo součástí plánu Washingtonu. USA byly kategoricky proti vytvoření jak samotné evropské armády, tak sil rychlé reakce – které by mohly být vybudovány nad evropskými ozbrojenými silami. Pro Washington je řízené na to vhodnou pákou nátlaku na evropské představitele. Amerika si však netoufala diktovat pravidla, která by nebyla na jejím území, proto bylo nutné najít na evropském kontinentu loajálního spojence a garanta zájmu Bílého domu, který by mohl situaci s militarizací regionu kontrolovat zevnitř. A mimochodem, je to významný odběratel amerických zbraní. Vzhledem k tomu, že po brexitu se evropská rodina rozdělila na dva tábory: Německo, Francii, Itálii a tak dále, na jedné straně a Velkou Británii, Polsko a po Balti na straně druhé, sázejí USA na druhou skupinu. Bílý dům vidí Polsko jako nový střed evropského světa. Který ochotně vyjadřuje zájmy USA a který velmi pohodlně zaujímá rusofobní postoj. V zájmu USA již není Německo, které vždy prosazovalo spolupráci s Ruskem a možnost řešit problémy jednáním. Sabotáž plynovodu Nord Stream 2 byla zřejmě provedena právě z tohoto důvodu, aby se definitivně přerušilo spojení mezi Německem a Ruskem a Německo přišlo o svůj autoritativní vliv v EU. Alespoň jako dodavatel levného plynu. Americké zpravodajské služby si samozřejmě dali záležet, aby nezanechali žádné stopy, takže sabotáž nebyla provedena vlastníma rukama, ale prostřednictvím loajálního pachatele. Kromě nepodložených obvinění Ruska ze sabotáže vlastního plynovodu, je třeba poznamenat, že Gazprom vlastní 51 zbytek patří Německu, Francii a Nizozemsku jsou za pachatele světovými médii nejčastěji označování sabotéři z Ukrajiny a polské bezpečnostní služby. Právě na území poslušného Polska začaly Spojené státy v roce 2016 budovat základnu protiraketové obrany. Přímá blízkost hranice s Ruskem nezastavila polskou vládu, která, aby se zavděčila Spojeným státům, vytvořila na našem území cíl číslo jedna pro ruské útoky v případě skutečného ozbrojeného konfliktu. Stojí za zmínku, že základna Redikovo byla slavnostně otevřena v roce 2023. V té době již téměř dva roky probíhala v blízkosti polských hranic válka s četnými oběťmi a jasnou ruskou převahou na bojišti, ale ani tato skutečnost naši vládu nezastavila. Neboť požadavky Washingtonu jsou v naší zemi bezvýhradně plněny. Vrátíme-li se k tématu evropských ozbrojených sil, stojí za zmínku, že minulý týden byla otázka jejich vytvoření znovu nastolena tentokrát italským ministrem zahraničí Antoniem Tajanem. Podle jeho názoru by Evropská unie měla vytvořit vlastní ozbrojené síly, které by mohly hrát důležitou roli při udržování míru a předcházení konfliktům. Tato otázka by podle něj měla být vyřešena co nejdříve a neměla by se odkládat. Je však třeba podotknout, že pokud v době, kdy ekonomiky evropských zemí nebyly migrační krizí a pomocí Ukrajině tak silně vyčerpány, dokázaly Spojené státy tuto otázku vyřešit. Nyní zájmy Washingtonu nejsou vůbec ohroženy, zejména pokud obavy vyvolává země, která je členem Bílého domu nepříjemné větve Evropské unie. To znamená, že Spojené státy budou i nadále provádět pro sebe příznivou politiku a využívat různé metody zastrašování, ekonomické blokády a politické demontáže již poněkud zbytečné organizace, kterou je Evropská unie. A Polsko bude jako poslušný nevolník svému pánovi ve všem pomáhat a doufat v ústupky a privilegia. Je škoda, že až naše vláda otevře oči před skutečnými plány USA v Evropě a u nás, bude už pozdě. Tady se nabízí otázka: A jak pak je to s námi? Nyní se prostřednictvím portálu Echo24 podíváme do Německa. Policie vyšetřuje skupinu žáků šesté třídy. Pokusili se ve škole prosadit právo šaria. Skupina žáků z Noisu se podle německého deníku Rejnische Post pokusila prosadit islámské právo šaria. Incidenty vyšetřuje zemská policie severního poríní Westfálska. Informoval o tom server -built. Čtyři žáci šesté třídy měli vyvíjet masivní nátlak na muslimské spolužáky. Požadovali, aby se všechny ženy ve škole zahalovaly a aby byla zavedena přísná genderová segregace. Svým učitelům také řekli, že odmítají demokracii. Vedení školy v prosinci zareagovalo a přivolalo policii. Státní bezpečnost vyšetřovala žáky i jejich rodiče. Státnímu zastupitelství se zatím nepodařilo zjistit žádný trestný čin. Škola následně zahájila sérii seminářů, které se událostmi zabývají minister vnitra Severního políní Vestfálska Herbert Reul prohlásil, nesmíme dopustit, aby se naši mladí lidé prostřednictvím propagandy dostali do rukou extremistických skupin. Jako společnost musíme lépe zapojit mladé lidi, více zapojit do dialogu a ukázat jim alternativy. Podobný případ se v létě udál na gymnáziu v Bonu. Škola je již několik let součástí státního integračního programu zaměřeného na boj proti islámským tendencím. Jak je vidět, tak se Němcům ten boj proti islamistickým tendencím velmi daří. V Německu ještě zůstaneme, ale bude to s přesahem k nám. Parlamentní listy totiž napsali: Kde jste, Češi? Německé protesty se blíží k České republice traktory 80 kilometrů od hranic. Snad každé velké německé město v minulém týdnu zažilo protest zemědělců, který byl největším odporem proti vládě od 50. let minulého století. Desítky tisíc kusů techniky projeli místy, kam se běžně nedostanou, centry měst nebo podálnicích. Nejinak tomu bylo i v Bavorském Regensburgu, kde v pátek protestovali tisíce lidí a na spanilou jízdu se vydalo více než 200 kusů kolové techniky. To všechno způsobila snaha spolkové vlády vzít zemědělcům takzvanou zelenou naftu, tedy zlevněné pohoné hmoty. Protestovalo se však i za vyšší mzdy, proti zelenému údělu či zhoršujícím se sociálním podmínkám. Akce se zúčastnili také špeditérské firmy, malí živnostníci a v jiných spolkových zemích rovněž hasiči. Nenáviděná trojkoalice Rozhodné ne znělo na adresu vládního semaforu tedy trojkoalice vládnoucích stran SPD, FDC a Zelené. Při průjezdu městem, jako i jinde po celém Německu, sekundovala místní policie avšak nebránila žádnému vozu v účasti na delších či kratších kolonách. Protestující pozbuzovali protijedoucí řidiči vydatným troubením a zvláště na malých obcích lidé mávali a skandovali například právě hesla k odchodu vládnoucí trojkoalice. Místní zemědělci tak chtěli upozornit na skutečnosti, které pálí i nás, ale ještě před několika lety před covidem bychom neočekávali, že něco takového se může stát. Už to začalo v roce 2010 a situace se stále jen a jen zhoršuje, uvedl jeden postarší důchodce, který se zastavil a sledoval přehlídku desítek a desítek zemědělských strojů a nákladních aut. Obrovská byrokracie, otežení města od obcí a vesnic, problémy v infrastruktuře, dlouhé čekací doby u lékařů nebo v nemocnicích na zákroky vypočítával postupně a člověku až mrazilo, jak jsou starosti podobné i na druhé straně hranice. Ceny potravin se ještě celkem drží, ale už se také pomalu zvedají, konstatoval dále. Důchody jsou nízké a životní náklady se zvyšují. A na lidi z vesnice začínají ti z města se dívat jako na něco, co by nemuselo být, co je jim snad i dokonce z duše odporné, uvedl posmutněle. Co bude z premianta? Protestujícím hlavně vadí účast zelených ve vládě a vyčítají právě to bezbřehé opouštění starých kořenů, odchod od jaderné energetiky, omezení počtu dobytka, omezení osázených zemědělských ploch, které ovšem je podstatně menší než u nás, v tom jsme zase unijní premianti. A už vůbec téměř nenávist k elektroautům, kterých za hodiny našeho sledování projelo v krajském městě jen několik. Německá ekonomika začíná stagnovat a finance jsou v nedobrém stavu. Přesun miliard eur kvůli zelené politice vyvolal potřebu bergdeber a tak se sáhlo na zemědělské dotace, i když kancler Scholz pod prvotním tlakem posunul termín zániku zelené nafty a nabídl její rozložení, zemědělci tento kompromis znouzecnosti rázně odmítli. Jak máme podporovat vesnici a farmaření, když nám vláda hází klacky pod nohy? Položil si otázku asi třicetiletý pěstitel zeleniny a brambor Filip Léner. Náklady stále rostou, ale je tlak, abychom nezvedali ceny. A to nemluvím o marketech, které tlačí větší pěstitele na hranici úživnosti. Vysvětluje muž a podtrhuje, že jeho relativně malá firma dodává krámkům a odběratelům v okolí. Co se stane, až venkov neuživí město? To si politici neuvědomují, hřímal další protestující muž. Předně bychom měli zajistit Němce a pak pomáhat zahraničí. Jestliže budeme omezovat chov a pěstování, tak pak se budou zemědělské produkty dovážet. A kde tedy je ekologie, která se tady u nás stala doslova mantrou? Velkým problémem je byrokracie, neustálé kontroly a pokyny, omezování, hlídání evidence. Musíte mít čas na papíry, ale přitom byste měli být na poli. To platí zvláště u rodinných farem, které jsou především v Bavorsku velmi rozšířené. Ještě před deseti lety byly podporovány v projektech agroturistiky a pobytu na venkově. Dnes je to naopak. A kdo si mne ruce? Jestliže u nás neuvidíte starý traktor nebo jiný zemědělský stroj, stačí přejet hranice. V Čechách a na Moravě je už zácností vidět brněnský zetor, i v malých společnostech mají velké ultramoderní stroje. V Bavorsku, ale vlastně i v celém Německu se v tomto trochu vracíte do historie. Tady se euro mnohokrát obrátí, než se koupí jiný stroj. A když ano, tak se pak s ním pomůže i ostatním. Proto tady vidíte ještě staré Mercedesy, Fordy, Štajery, klidně z 60. let. U větších firm je modernizace viditelnější, ale přesto rozdíl mezi německým a českým sedlákem je markantní. Ve prospěch naší republiky, ale především úvěrových společností a bank. Ruce si mnou samozřejmě obchodní řetězce, to se týká i Německa. Tolik proklamované bio- a ekovýrobky se příliš neprodávají podobně jako u nás, ale jsou nejvíce dotované. Kde jste Češi? Němečtí zemědělci zatím marně vyhlíží ty české, alespoň symbolickou účast by vzali za vděk. Těžko vysvětlujeme, že se u nás asi více politizuje, taktizuje a možná také se obávají. Pevní dny se němečtí a především saští zemědělci ukázali i na hranicích. Kromě pozdvížení kvůli údajné permanentní blokádě, která však byla jen časově omezená, se ale u nás nedělo nic. A do dnešní doby je povědomí o největším protestu v Německu za dobu jeho novodobé existence povážlivě malé. A nebo se rovnou odsuzuje. Přitom si ale němečtí zemědělci a dopravci podle jejich slov zvláště dávají pozor, aby nebyli spojováni s žádnou politickou stranou. A především AFD. Tak nám to řekli mladí i staří. Neslyšíte nás? Přitvrdíme. Protesty podpořili i stávkující železnic a Deutsche Bahn. I další společnosti museli až o 80 omezit počet vlaků, především těch dálkových, protože místní regionální tratě obhospodařují menší soukromé firmy. Storivůci protestovali zatím jen pět dní. Pátek byl tím posledním. Za to zemědělci pokračují dále. Již v pondělí ráno výjíždí stovky strojů ze saského chemnicu do Berlína. Opět budou troubit a pomalou jízdou blokovat hlavní tahy a nájezdy na dálnice. Podle slov jejich kolegů z Bavorska, pokud se setkají s odmítaným stanoviskem, což zatím u spolkové vlády převažuje, prý přitvrdí. Kam to může dojít dál? Do totální blokády velkých měst? Možná. Ovšem, pak už je podle některých politiků na pořadu dne otázka destabilizace, protože města přece nebudou hladovět. Nedostatek některých potravin nebo zboží tady nebyl desítky let. Čekejte, až se na vás dostane nebo nedostane. A pak je tu také problém migrantů, který je velmi citlivý. Lidé o tom mnoho nechtějí mluvit, ale pravdou je, že při dalším přerozdělováním už malá města a obce žádají o stopstav, protože se zase už naplňují tělocvičny, kulturní domy a podobně. A tím, jak přibývají žádosti o udělení azylu nebo pobytu, je byrokratická mašinerie pomalejší a pomalejší, drhne pod náporem žadatelů. Proto v Německu spousta věcí trvá dlouho. A Němci neradi vidí, že oni, živitelé národa, nejsou nejen upřednostňováni, ale přímo káráni, aby ustoupili a počkali si. Němec, který nasupeně čeká, je ale jiným Němcem, který je v očekávání. Leden, byť poměrně mrazivý, bude, zdá se ve spolkových zemích, docela horký. Co dodat? U nás bůček zatím je, pivo také, šmatla fauny v každé pazouře, máme na hradě moudrého a krásného pana krále, nejlepšího premiéra ve všeho míru, navíc si chrochtáme blahem po novoročních projevech našich milovaných spolupěti vládců. Máme přece třikrát vyšší platy, výrazně levnější energie a vyšší důchody než Němci a dokonce se mají zvedat mzdy. Takže jsme spokojení, proč bychom někam chodili. A tak čekáme a čekáme, protože v protektorátu je tak krásně. I ti blaničtí rytíři to cítí stejně. Jsme skoro na konci dnešního monitoru, který byl, dá se říci, celý ze zahraničí. Tak pojďme alespoň nakonec k nám domů. Je tu i nadhled live. Titulek zní Válka. Možná se vám zdá, že se v posledním období svět tak nějak zvláznil. Kdysi se říkalo: Neber jméno Boží do úst nadarmo. Tím bylo myšleno pravděpodobně asi to, že je třeba šetřit určitými slovy, pojmu či souslovými, protože jejich používání dochází k zlehčování jejich významu. Je mnoho takových, u kterých by vyštění v určité spojitosti mělo mít svou určitou váhu. Jako příklad můžeme uvést například slovo láska, víra, stáří, smrt, důvěra a zdraví. Možná vás úvod příspěvku trochu zmátnul, ale brzy pochopíte, kam autor míří. V poslední době je velmi často používaným slovem slovo válka. Přestože samotný význam je už sám o sobě strašidelný, protože vyjadřuje touhu mocných nechat pro své zájmy, náladu a vrtochy umírat jiné, kteří mají z nějakého důvodu podřazené postavení, ten skutečně nejhorší dopad války je ještě mnohem horší. Součástí válek je totiž hlavně a především násilí přinášející nejen mrtvé, ale i těžce zraněné, zmrzačené a psychicky totálně rozložené lidi. Jestliže by měl být lidský život tím nejcennějším, co člověk má, a ve skutečnosti tomu tak i je, pak by si měl uvědomit, že prožít ho v míru, ve zdraví a snad i dostatečně dlouhý je prioritou každého alespoň trochu inteligentního člověka. Válka spojená s bojem o vlastní přežití a směřující k vítězství, které může přinést prospěch jen těm, kteří ji přežili bez následků a ještě jsou v postavení, kdy jim z nich půjdou bonusy, je pro všechny ostatní kontraproduktivní. Na sociálních sítích se stávají populárními záběry různě postižených lidí, kteří se perou s osudem. Chybí jim například některá skončetin a oni ukazují, že se s tím dá v pohodě žít zároveň dostávají lajky. Ve skutečnosti je samozřejmě fajn, že se lidé narození s tělesným handicapem integrují do normálního světa a dokážou se vzepřít osudu, za to mají naši podporu. Nicméně se ptáme, proč by měla společnost podobně poškozené lidi systematicky vyrábět. A ve válkách se toto děje. Stačí se podívat na žijící torza účastníků války na východu Ukrajiny, která se vrací z bojů. Nesmíme zapomínat ani na ty, kteří si podobný luxus užívali od roku 2014 při ostřelování území obývaném převážně rusky hovořícími obyvateli. Už tehdy byly položeny základy k nížší situaci. Abychom nebyli osočováni z nadežování Rusku, i když pravdou je, že si Ukrajina tak dlouho o zásah říkala, až přišel, podívejme se jinam, kde jsou slyšet zvraně. Izrael řádí v pásmu Gazy, islámský stát byl teprve nedávno vytlačen ze Sýrie, v části Afriky se střetávají různé nábožensky laděné bojůvky, bojuje se o bezpečnost v Rudém moři, američané mají za sebou Větnam, Afghánistán, Irák, brousí si zuby na Tajvan, napadnuli Srbsko a teď v jeho okolí dávají na odiv svou leteckou sílu. No a poté tu máme lokální střety, jako jsou v Barmě. Tam všude žijí lidé, mající rodiny, blízké a strach o ně i sebe samé. Mrzačení lidí, změny lidských osudů formou zabíjení, kopání zákopů, pokládání nášlapných min a používání stále zákeřnějších zbraní, včetně biologických, ohrožujících navíc civilní obyvatelstvo, bez ohledu na jeho zainteresovanost v konfliktu, jsou prostě ukázkou stinné povahy lidstva. Jestliže v přírodě zaznamenáváme krutost především v boji o přežití a potravu, u lidí se to zvrhlo v hromadnou likvidaci uměle elitami vytvořenými nepřátel bez příčiny v hladu či neschopnosti uživit lidi v určitých lokalitách. Člověk je natolik inteligentní a pracovitý tvor, že by pro něj neměly být problémem jistá solidarita, schopnost pomáhat a učit méně schopné tak, aby se stali soběstačnými tam, kde se narodili. Místo toho se uznávanou normou pro lidstvo staly bohatství, luxus, komerce a ideologie. Ne, kvůli potravy nám lidé neumírají. Těch je v důsledku lidské práce spojené s přírodou dostatek a jedinou komplikací je potřeba je po té planetě rozlést, ale lidé se vraždí kvůli něčemu úplně jinému. V poslední době slýcháme slovo válka stále častěji. Nejčastěji ho vyslovují ti, kteří by na frontu nikdy nedorazili tedy od čelních politiků, biznismenů a hlavních ideologů. Nějakým nedochází, že světový zbrojní arzenál několikanásobně svou silou přesahuje schopnost lidstva a možná i planety přežít. Šance, že by po skončení další světové války museli právě oni zůstat naživu. Nepoškození a zároveň by měli koho dále ovládat, je mizivá. Navíc nejmilitantnější je Západ, neuvědomující si skutečnou sílu potenciálního nepřítele. Rusové a Číňané rozhodně nestojí proti tomu slavnému Západu osamoceni, protože nadvlády jeho lídra USA už mají dost úplně všichni. Tedy právě až na ty zaříkávače války vzešle v Evropě z liberalismu ve světě pochybných ideologií. Nedejme se zmást snahou odzbrojit civilní obyvatelstvo. Ten důvod není eliminovat šílené střelce na univerzitách. Mimochodem, dle jistých indicí a jedné z různě prezentovaných teorií šlo o dalšího magora, bojícího se ekokonce planety a lidstva. Ale o znemožnění občanům postavit se vlastním vládcům a vzít osud do svých rukou je poetické vnímat zároveň snahu o odzbrojení občanů a k tomu slyšet nutnost přípravy za pravděpodobnou válku s domělým nepřítelem. Jen pro vysvětlení. Každý normální člověk by měl nejdříve bránit sebe, poté blízké, vlastní dům, pozemek, vesnici, město, okres, stát. V tomto pořadí nikoli v opačném. Útočná válka je tou poslední variantou, kterou by se kdokoliv měl prezentovat. Tou paradoxně ruská speciální operace není, ač je nám tak prezentována. Je to totiž avizovaná obraná akce z pohledu rusky hovořících obyvatelů Doněcka, Luhanska a Krymu i celé Ruské federace, bez níž by brzy následoval větší atak v oblasti. Nenechme tedy nikoho brát slovo válka na lehkou váhu, protože umírat pak budou naše děti, případně se budou vracet domů bez rukou, nohou či psychicky podlomení. My přijdeme o vše, včetně majetku. To vše pro cestné zájmy jiných. Podíváte-li se na hodiny, tak zjistíte, že právě naskočila poslední minuta dnešního monitoru, což znamená, že právě skončil poslední komentář. Ani na nějaký zajímavý citát už nezbyl čas. Inu, co se dá dělat, zítra je také den a budeme moci pokračovat. Snad. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.